Žili byli dvě dětičky, dostali chuť na perničky. Noc je chytila v černém lese, jeníček se strachy třese. Žlutě svítí oknem dál se, držíme vám děti palce, dorazíte ve chvilce k perníkové chaloupce. Slyšeli se jim zbíhají, strachy se předsnanají, a tak sladký perníček chroupají jak chlebíček. Bába sedí ve světnici, u nosu má bradavici. Kočka se jí ze zad vezla, něco se jí venku nezdá. Bába děti chytila, do chlívku je zavřela. Kamaráde kocouří, budeme mít večeři. Pes si pěkně roztopila, lopatu si připravila. Děti štíbávu, přeci teď se sama smaží v peci.